připravujeme ty trasy před napadnutím sněhu, to znamená, že uklízíme ty tratě, prořezáváme převislé větve a tak dále. To už v tuto chvíli, že prakticky je to hotovo a pak vlastně už dochází k samotnému stopování, jakoby v těch přípravě těch stop. Tam se především na tom participují obce, protože obce mají své rody, takže například Železná Ruda, Modrava a tak dále, tak vlastně ty si to připravujou. Každý potom v těch svých mikroregionech podle těch jednotlivých obcí, případně tam, kde to přesahuje, někde to může být i třeba přes dvě obce, jsou to ty jednotlivé obce sami o sobě. K 31. říjnu 2014 budeme mít 32 418 tun chemického posypu a 57 650 tun inertního posypu. Nic nevědete. Takže ty lidi si to berou dopředu, nemluví o tom, že po jaru to uhlí je lacinější. Vždycky na zimu to je nejdražší období. Když ty lidi mají být, třeba tak si berou 20 metráků, což stojí 7 tisíc plus minus, 6, 7 tisíc, 8, když berou brikety, 9. Když si třeba berou na větší barák 60 metráků, dvojkový vořek, to násypní kotle, to máte nějakých 15, 16 tisíc, brikety 24.